Já vás zdravím lidi u dalšího videa. Bože, už mě to moje jméno plete. U dalšího videa na kanálu Vinestcra, já jsem Vineo a vidíte tady, vidíte tady server. A jak už možná toto jméno znáte, tak se jedná o server mého bráchy. Ahoj brácho. Nazdar. Naval mi to brnko a já ti dám beč. Bochni do mě. Ne. Já mám na sobě teďka brnění, že Bane of Atropods. Jsem to věděl. Ej, mě to spadlo. Vidíte, Thorns. Mě to spadlo, ty jsi mě zabil a mě to spadlo, počkej. Zero dead. Asi mě to vyhodí, no. Počkej. OK, už tě nebudu sekat, dej mi to brnko. Tam je maska. Počkej, já tady mám vlastně dispenser. To se mi to seklo. Ježíš, Google. Já tě zabiju. To by se to zase vyplo. Už ty tam. No, dobra. Tak jo, a teď už budeme fakt hrát. Já ti dám to brnění. Jo, drop. Ne, nemusíš mi to házet, já už mám helmu. Já tady mám dropper. Dobře, ty dveře jsem nechtěl. No, toho ty. Máš to, když jste tady. Tak ty si vem to druhé, kurně. To je jedno. Ty dveře jsem nechtěl. Thorns. Fuck you. Co? Ale nemáš moje edge. Kurně. Fire aspect mám, kámo. Jenom? Yep. Já mám Bane of Atropod, Fire aspect a Knockback. 2-2-V. První V, potom je 2 a 2. Protection Thorns, Respiration. Cekni do mě. Aqua Affinity, pak už se to tam nevleze. Tons, tady není Bane of Atropods? Tons, tam nějaký protection. Feather Falling, to by mě nemusel. Nebudu do tebe sekat. Počkej, já myslím, že to mám nic. Jo. Jo, teda Bane of Atropods. Aqua Infinity. Nevadí, vzal jsem dveře. Ne. Já ho taky nemám. A mám Feather Falling, hej. Tady si můj malý brácha postavil motorku. Absolutně neumím stavět. To měl být jen takový vtípek, neberte to jako fakt. Jo, jasně, vtípek. Čekaj. Však jasně. Nevylezl na tu motorku, že ne? A pak tady máme ještě auto. Snažím se vylezt na to auto. Já vím, jak to neumíš. Tak první pokus ne. Já vím jak, ale ty to neumíš, počkej. Kde to bylo? Někde to šlo. Jo, vidím. Fak. Jsi takový hlupák. Jsem tady, ne? Aha, jo. Pojď blíž. Já jsem říkal, že jedenkrát do týdne budou blbosti s bráchou. Moje herní série. Minecraft P. Chci to nechci, takže do tebe nebudu sekat. No tak nic. Yeah. O, já jsem prošel. Čím? Co pak tady máme zrmeček? Dům. Aha, tak na to asi neskočím. Jo. Aha. Jsi někam schoval, ty mě potom musíš najít. Kakám na to. Biu? Sakra, že to nefunguje. Takže mu urveme ruku, abych se tady vlezl. Zkus mě najít. Jo, počkej. Tak. A jsem na motorce. Co panáčkem? Mám ti najít, jo? Jo, ale nesmí se dívat ke mně.
Tam to je určitě snadný. Já už vím, kde seš. Si jako myslíš fakt, že se nevidím. Koněvně, kde seš. Už to asi vím. Ahoj. Tak. Tě šlo vidět přes zeď, ten tvůj meč. Hej, dívej. Co? Že jsem takhle zohnutý, že vidíš moje ty šnůrky od kapuce. Mhm. A ty moje? Ne, tak ty je nemáš 3D. Jo. No, já jsem si udělal ve 3D. Udělal jsem si je ve 3D. Pryč se stromy. Tak. Utěkám. Schovej se mi rychle. Ježiš, to mi to seká. Počkej, ještě ne. Proč mi to seká? Počkej, ještě nemůžu. Já už se ti nemůžu schovat. Počkej, ještě se ti schovat nemůžu. Až ti řeknu. Dobré. Tak a po dlouhém čekání, co nám začalo dokonce i pršet, jsem se konečně dočkal toho, kdy mi můj brácha řekl, že ho můžu jít hledat. No ticho. To není pravda. Takže ho jdeme najít. Možná se ke mně na chvilku by měl koukl, doufám, že ne. A že neví, kde jsem. Doufám, že mě ani netuší. Tím tam vidíme v dálce. Teď už asi. Přes chvíli jsem viděl jeho nek, teď už ho nevidí. Teď ho vidíš? Co? Já vidíš? Počkej. Dobrá, tak. Už vidí, kde jsem, že? Jen si prostě... Teď ho vidíš? Ne. Pořádně. Kde by mohl být? A teď? Ne, vůbec. Vůbec nikde. Ani to chci. Jinak tato mapa není postavená mnou, ano. Není postavená ani tady malým bráchou. Je to mapa, kterou jsme našli. Wow, tam je ještě jeden most. Já ani nevím, kde jsi. Nechceš si na chvíli otevřít nek? Ne. Prosím, já tě najdu rychle. Ne. Chci jenom vidět. Nesmíš. Co nesmím? Nesmíš ho vidět právě, že? Ty právě nesmíš vidět můj nek. Tak dík teda. Tě nejví nikdy v životě, ty jsi schoval strašně daleko. To jo. Budeš hledat dlouho. Tak si vylezeme tady nahoru. Asi nejde ve městě, nebo si spíš na té cestě, kde jsme byli? Proč se to tak seká, no? No, jakoby někde ve městě, no. Tak jakoby dá se říct. Jakože šel asi dál, jo, do toho města. No, no. Asi nejde v obchodě, nebo? No, jako jsem někde trošku blízko u tebe, myslím. Jako nevidím tvůj nik, předtím jsem ho viděl. Předtím jsem ho trošku viděl. Ale už tě vůbec nevím. Asi u těch mostů, jo? Co? Jsi u těch mostů? No, no jo, někde mezi něma, no tak. Tak někde mezi něma. A nezahrabal ses? Ne, nezahrabal. Neboj. Ty jsi slyšel, já mám přece zvuky zapnuté. Jo, vlastně jo. Tak jo, tak ho zkusíme najít. A kde by asi tak mohl být? To kdo tu postavil to sklo? To nebylo sklo, to bylo mříže.
Vidíš můj nick? Já jsem byl pekelně daleko od tebe, ale... To asi jo. Asi v domě, jo, nějakém? No, jakože... No, dá se říct, jakože někde blízko domu, ale v domě nejsem. Blízko nějakých domů prostě. V domě vůbec nejsem. Takže v domě tě hledat nemám. Hlavně, Jirko. Tak v domě ne. Dobře teda. Já ti neužu. Tak v domě ne. Někde mezi těma dvěma mostama. A to bys měl vidět můj nick, ale. Měl. Jo, vidím ho trošku, úplně trošičku, takovou malinkou, a teď? Úplně malinkatou bílou čárku. Začíná se? Teď už vůbec ne. Tak počkej. Ti zpátky, já zdám, kde jsi byl. No, teď trošku. No, nějak se mi zmenšuješ. Zmenšuju se a jde furt vidět? Jo, jdeš. Teď už jdeš vidět lépe. Oh. Co? No jako tím, že mi pomáháš s nápovědou. Hej, ale podle toho mě najdeš. Furt jsem velký už? Teď ses mi zmenšil o hodně. Fuck. Jsem někde prostě mezi těma mostama. Mezi těma dvouma. A jsem velký? Teď? No, trochu jo. Jakože jsi trochu velký, ale nepřečetl bych tě. A teď? Teďka... Ještě menší. Že se tak problikuje. Ty mě nikdy nenajdeš. No právě, ty jsi se schoval tak debilně. Mimochodem radím ti špatně i dobře. A i dobře i špatně. Já nevím, kde jsi. Pravda je, že jsem mezi těma mostama. Nevím, kde jsi. Bože, teď se zviditelním. Vidíš mě? Jdi pod most. Jdi pod most. Teď jsi mě tam viděl, tu bílou čárku. Tam? Koukej, koukni se na ten most. A nahoru trošku. No vidíš? Tam, já jsem v tom mostu. Běž tam. Ty jsi šel do toho mostu? Ty nemůžeš jít do mostu. Můžu. Ale jakože nesmíš se zahrabávat. Ale já jsem se nezahrabal, tam byla díra, Jirko. Jako fakt? Jo, já jsem... Neříkej mi jménem, prosím tě. Tam byla ale díra. Bože, jdi na ten most. Jdu tam. Jo, tak tady asi ne. A tak to jsem tu ale musel projít. Trošku, kde jsi? Já bych tě viděl. Vidíš pořád můj nick? Já nejsem u tamtoho mostu, no někde tady. Tady je díra jenom. Kde tady? Už jsem ji dávno pryč. Počkej, ne, tak jdi... Už jsem byl dávno pryč. Jdi na ten... No tady, koukej! Pod za mnou. Ne, tam vedle, tam někde vedle. Kde seš? Tam, asi na druhé straně. Co? Tam. Jo, tady seš. Koukej, vidíš, tady je díra. Já to tu jsem neviděl. Tak jsi slepý. Vidíš, tady je velká díra. Proboha. Koukej, kde jsem byl skrytý. Koukej. Nemůžu. Pojď za mnou, za mým nikem. Čekaj, já tady vyhloubím díru. Ne, ne, dělej to. Jirko. Co? Tak pojď už. Rven. No tak můžeš jít tudy. To je smůla, že se nechci. Teď se ty schováváš mi, jo? Ok. Tak já se vůbec nekoukám. Já jdu pít a vyčůrat se. Vůbec nekoukám ani potřebný kolik telefonu.
nebo sundal bych si do brnění. Tak jo. Nevím, kam se mu schovám, ale musím se někam schovat. Je pryč teď z pokoje. A furt se to seká. Já si srandu. No, super. Jo, já jsem schovám dost. Budu stromový muž. Čekej, ještě to nechoď. Čekej. Ještě to nechoď. Jo, já točím. Ne, tady se mu takhle hezky schováme. Ne, nedívej se ani na nik. Nedívám, já pořád se koukám na jedno místo, koukej. Tak jo, můžeš. Jo? Ne, schválně si nás najde. Tvoj nik nevidím, jo? Mimochodem. Jasně. Nevidím ho. Já ti řeknu, až ho uvidím. Na. Až nás najde, tak končíme s videem, už mě to nebaví. A ty mě vidíš? Nevidím tvůj nick, chápeš to? Že nevím, kde jsi. Tady máš bracha, tam pořád hruže. Já tě nekecám. V žádném domě nejsem, jo, to ti říkám. Mám takový pocit, že jsem někde u... To já nevidím. Jsou tu kolem mě hodně glowstone, tu vidím, je tu lampa. Další lampa. Tak ještě nějaký. Jo, najdi dům se střechou, co má místo střechy briky, co jsou cihly. Čak tu jdu. Kolem něho. No, tak je jich tu v tom případě víc. No. Musíš tu být víc. Že já najdím tvojník. Měl bys. Co má jakože místo střechy, tak jakože briky? No. Aha, tam je druhý. A? Vidíš? Ne. Protože jeden, který vypadal úplně kokosně s těma brkama. A vypadá, jak kdyby měl schody u dveří. Nad dveřma, jakoby. Nad dveřma? Jo. To tak vypadá trošku. Nevím, jestli to lidi vidí. Tak se můžu, a jakože si vím? Ne, prostě já najdi, ale já tě nevidím. Nemusíš vidět. Ani v tom domě tě nevidím. Nemusíš vidět. Tak vidí jakože z východu a jdi furt rovně. Tam ještě jeden. Tam jeden, jsou tři totiž, že, v oblasti. Já nevím, kolik to je. Že má nad dveřma schody? Jo. Nevypadá to. Já tě vidím. Vidíte tam tu modrou postavičku? Vzadu? Oh, fuck. To jsem se na chvíli jmenám zneviditelnil. Jak tam skáče? Jako že jdi k vchodu? Jdi k tomu vchodu. Tady. No, ze zadu. A vejdi do něj? Vejdi do toho domu. Jo. A teď hlavním východem vyjdi a jdi furt rovně.
Jak je hlavní východ, tak tím vidí a jdi furt rovně. Tady? Jo. To není špatně. No ne, radím ti dobře. Ty mi radí špatně. Já myslím, že tam máš aj... Jsou tu vedle sebe dva nohy. Jo, vidím tě tam, jak se tam hýbeš. A jo, jdi dobře? Jo, ale musíš... Tam je cesta, ne? Je tam cesta? Jakoby nad těma domama, jakoby cesta. Tady vidíš cestu, dívej. Počkej. Já jsem vyšel z tohohle baráku. Z tohohle baráku? Tak musíš jít za ty baráky. A tam by měl být žebřík. Někde. A už vidím aj tvůj nick. Žebřík to nevidím. A ty jsi někde na mostě. Dostan se nahoru. Jsem tu. Jo, a teď mě musíš najít. Teď jsi hodně blízko mě, vidím tvůj nick. Jdeš daleko. Ne, tam nej... Ne, nekopej hlavně do toho. Lukáš? No nevím, kde jsi, pohni se prostě, jdi zpátky jakoby. Tam, kde jsi vlezl na ten most, tak jdi zpátky. Jo, jdeš zpátky. No a někde tady jsi? A stůj! Ne, jdi zpátky nahoru. Jo, jsi nahoru. Stůj. A teď. A jdi rovně. Jo, tam je ten žebřík. Mám jít po tom žebříku? Jo. Tak. Dík, že mi radíš, jo. A ty jsi kolem tohohle domu. Jestli mě nenajdeš, tak si lama. Jdeš pryč, úplně jdeš špatně. Ačkej, se nedal. Ty vole, ty jsi tak mrtě blízko. Přeci, že nemám to brnění, nebys mě už dávno viděl. Já vidím tvoje zelené očka. Máš tak krásné zelené očka. Tam, na stromě? Ty mě fakt nevidíš? Jsi ta kráva, že ne? Nejde být kráva. Jo, tady ve stromě! No konečně jsi mě našel. Hej, co děláš? Je dobré. Já také být do mě. Tak to bylo dobrý. Kdyby se na mě koukal. Fakt. Co? Ty jsi měl být na Waterbots. Asi jo. Hej, mě nejde respawn. No, to jste neměli vidět, ne. Tam byl jako scout. Tak jo, já se s vámi rozloučím. Na jeho mapě, dej tam na chvíli kreativ. Počkej. Dej tam kreativo. Kreativko. Jinak mimochodem jsem teďka před chvíli vydal video, takový menší CZ ukázka. A je to ukázka vlastně módu, který mám. A my si to asi půjdeme jen tak ze srandy zahrát, no asi už ne. Jo, zahrám si ještě, ale nebudeme natáčet. No, nebudeme natáčet, no. Ale zahrám si. Tak jo, lidi. Vyletím trošku výš. Tak jo, lidi, my se s vámi loučíme. Pojď ke mně. Kde jsi? Tady. Jo, tam jsi. Ke mně, tady do vzduchu. My se s váma loučíme u dalších blbostech s bráchou. Nevím, jestli bude jeden díl, nebo zítra natočíme další. Ale... Tohle byly docela dost dlouhé ukázky s bráchou, takže... Hej, neutíkej mi pořád. Takže se vám omlouváme.
A já se doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám nelíbilo, hoďte na dislike, pokud jo, tak like. Po případě komentář nám napište. Nebo my spíš asi nech toho. My napište komentář. A pro nepropásnutí další mé tvorby, hoďte like. Čekej, já si musím udělat. Screenshot, nech toho. Dělat screenshot. Bude tak nic? Takže nezapomeňte hodit like a uvidíme se u dalšího videa, což bude snad let's play nebo blbosti s bráchou, ještě uvidíme. Tak jo, čus. Křup. Budem zase to? Čau. Budem se teď rozluč se, ne? Čus.